Hello there, tady Herselord z Dámehry.cz a vítám vás u videa, které na tomhle kanálu nikdy nemělo být. Začal jsem přemýšlet dlouhou dobu, nad sérií takzvanou ludologií, neboli povídání o tom, jak lidstvo funguje, kde je chyba, co by se mělo změnit. Vím, zní to trošku hippies, ale když si vezmete, co se v dnešní době děje, tohle není normální doba. Za mě největší problém, co jsou lidi s genderovým systémem, co o sobě říkají, co nejsou, a demonstrace. Demonstrace, když je správná, jo, je to dobrý. Demonstrace, OK, nechceme naši vládu, aby dělala naš. Prostě tohle bordel, co se děje. A.k.a. volby, a.k.a. Babiš a tak dále. Ale já myslím, demonstrace kvůli věci, která vůbec, ale vůbec nedává smysl. Momentálně, tuto dobu, v Americe, v New Yorku, probíhá demonstrace cca 35 000 lidí, který jdou proti Bidenovi a chtějí po něm, aby zakázal fosilní paliva v Spojených státech a pravděpodobně se to chytne i v celém světě, protože jestli to přijmou, byla by to katastrofa. Vemte si. Jasně, elektrické auto tady fungují. Elektrické auta jsou. Jo, šlo by to, ale máme to problém. Baterky nejsou dokonalý, samotná ta technologie není dokonalá, lidi to nemají rádi oproti klasickému benzíňáku, protože sedíte ten výkon z toho auta, máte prostě z toho lepší pocit, že když jedete, než jenom sedíte v tom autě, držíte to, ten volant nebo joystick nebo kniplo, co mají třeba Tesly, a prostě jedete. Ještě si zapnete autopilota a jedete. Ale prostě tady mluvím o tom, že samotná ta inovace je dobrý nápad. Ale chce to více času. Jasně, elektrický auto už máme od 80. let. Tesla začala kolem roku 2005 až 2010. Teďka si nejsem přesně jistý, ale nějak tak to je. Ale když to řeknu tak jako tak, fosilní paliva v dnešku není možný vynechat. Z jednoho důvodu. A ten důvod je samozřejmě to, že na fosilní paliva vám dneska běží, no, auta, traktory, kombajny, letadla, vlaky, lodě. Někdy ještě dneska běží lodě na nukleární pohon, a.k.a. letadlové lodě Spojených států amerických, ale dobře. Spousta továren, to potřebuje benzín, spousta různých produktů potřebuje benzín, aby vůbec samotný ty produkty vznikly. Prostě já nechápu ty lidi, že oni chtějí po nás, ať odstraníme jednu věc. Velmi důležitou věc, kterou každý den používáte. Ty vole, jak jste se dostali na tu demonstraci? Neříkejte, že jste tam jeli elektrickým autem. Museli jste jet autobusem nebo vlakem. Co to potřebuje? Palivo. Ještě k tomu v New Yorku. Kde máte prostě miliardu lidí pomalu? To je dneska jedno z největších měst. 500 miliardy tam je. Jako můžu se hnedka teďka podívat, ale dělat se mi to nechce. Ale jo, prostě New York je obsazený jako kráva. Ale tam. Si vím, tady, jo, je to Amerika, tam je to levnější. No v dnešní době ne. Je to tak na stejno jako trošku tady. Spíš tam jsou jak v Německu, že tam mají jako levný na pořízení, ale drahý na používání. To stejný tady. Tady si mám teď, že prostě každý Čech má oktávku, Bavoráka a Audinu. Seat, Opel, Renault. To je to, co tady jezdí. A teďka jim jdete na výběru. Buď budete chodit kurva pěšky nebo na kole, anebo si pořídíte elektrický auto. Za prvý v Česku máme asi 20 nabíjecích stanic, většina jich je v Praze, ve velkých městech. Zkuste na vesnici si prostě koupit na vesnici elektrický auto. To prostě nedopadne. Jako, já prostě nechápu tyhle lidi. Jo, můžete sami namítnout. Jo, máš peníze, vole, koupím si domů nabíječku. Jo, a připlat si dalších 50 tisíc za elektriku doma. Připlat si další peníze prostě za to, že si koupíš tu nabíječku od Tesly, která stojí třeba 100 táců, k autu, který stojí 2 miliony. Jo? Jak musíš to říct takhle? No?
Pokud se vám tyto videa líbí, můžete samozřejmě zanechat like a komentář. Já to prodlužovat nebudu, nebudu jako Tomáš Starku, který na tomhle tráví hodiny svýho času. Já prostě chci slyšet hlavně váš názor. Napište do komentářů. A napište hlavně, co vy nemáte rádi a dá se o tom takhle hovořit. Co na dnešní době nemáte rádi. Samozřejmě, to je jedna z nejvíc retardovaných věcí, ještě můžu zmínit. Jsou právě ty genderové skupiny, a.k.a. Já nejsem muž, já nejsem ženská, já jsem bojová helikoptera. Haha, vtip o to Grauze, ale je to pravdivý. Víte, co je strašný? Společný záchody na školách. Proč? Protože proč, sakra? Jo, máte víc místa. Můžete to líp hlídat. Ale tohle není normální. Za prvý, byli jste někdy na veřejných záchodech se podívat? Věřím, že jo, víte, jak je tam někdy smrad na chlapských? Ako o ženských nemluvím, všude tampony, všude, vole, čistící věci, jasně. Ale do prdele, tohle na škole nepatří. No nic, teda, jak sám říkám, chci se podělit s váma v komentářích a my se uvidíme u další produkce. Čau.